Čau Instagrame, další den, další video. Pro mě je to taky super, že budu mít takovou trošku disciplínu v postování, což jsem chtěl už vždycky. Takže proto mám upomínku. Nicméně dneska půl den v Praze, zavážení zase pražských prodejen, takže v podstatě na cestách a jinak jakoby během dne nějaké nastavování reklam a podobně. Reklamy už jste mi taky psali, nebo já jsem se jakoby naučil nastavovat reklamy, nepovídám, že to umím nějak profi, ale myslím si, jakoby, že to pro moji nebo pro naší potřebu stačí a jde to v podstatě se všechno naučit pomocí nějakých YouTube videí nebo nějakých návodů, prostě Google zadat, jak nastavit reklamu a tím to je. Jinak nic velkýho, ale kolikrát v podstatě jakoby nemusí být, nebo já jsem kolikrát mýval takový špatný pocit z toho, že jsem za den neudělal nic velkého, ale v důsledku to jsou takové ty věci, které potom tvoří nějaký celek. Takže tak.